Na startovním plošinu nám dorazila osmička nejrychlejších žen na 400 metrů polový závod. Na jiní se uvidíme Kláru Šimánovou, Lokomotiva Trutnov. Na dvojce plave Veronika Kolníková, TJ Znojmo. Trojka Adéla Vavřinová, SC Pardubice. Na čtverce Lane Forn, Katinka Hosu, Iron Swim. Trojnásobná olympijská vítězka 4:46:07. Na pětce Tereza Horáková, Jihlavský plavecký klub. Na šestce Kristýna Horská, Bohemians Praha. Sedmá dráha Sára Niepelová, Kúpele Piešťany. A osmou dráhu obsadí Fabien Pavlik, Rakousko. Rekord velké ceny v této disciplíně drží Barbora Závadová z roku 2011 4:30:75. Prosím, klid před startem, po dlouhém písnutí, prosím, žádné pozbuzování nebo střechy. Děkuji. A máme odstartováno v finále na 400 metrů polový závod. Na čtvrté dráze vidíte olympijskou vítězku z Ria na této disciplíně na dlouhém bazéně a její osobní rekord na této trati je také hluboko pod 4:30, tedy než je aktuální rekord velké ceny. Katinka Hosu, takzvaně přezdívaná také Iron Lady, jde do toho 29:26, za ní Tereza Horáková, Jihlavský plavecký klub. Tereza bude jistě pomýšlet na limit pro mistrovství světa, který má hodnotu 4:43:43. Na podobný limit by mohla pomýšlet i na šestce plavající Kristýna Horská, která však včera už dokázala pokořit limit na mistrovství světa na krátké polhovce, tedy 200 metrů, když zaplavala za 2:11, ale soustředíme se na závod a vidíme, že Katinka Hosu dokazuje svoji extra třídu. 1:02:53 otáčí na prvním mezičase. Uvidíme, jak se popere s dalšími plaveckými způsoby, ale viděli jste včera, že dokáže plavat všechny plavecké disciplíny na velmi, velmi vysoké úrovni a občas i pokořit rekord velké ceny, který bývá velmi, velmi vysoko postaven. Já si troufám tvrdit, že bychom se mohli dočkat rekordu velké ceny po 4:30. 1:36:91 Katinka Hosu, Tereza Horáková, Jihlavský plavecký klub 1:40:39 a Kristýna Horská 1:42:59. Tyto dvě poslední plavkyně sledujte, protože ty se budou pokoušet o limit na mistrovství světa 4:43:43. Katinka Hosu je největší hvězdou tohoto 50. ročníku. Je to plavkyně světa z roku 2013 až 2016. 2:10:88 po 200 metrech. Teď přijdou na řadu pro někoho méně oblíbená prsa, ale Katinka včera na 200 metrů prsa dokázala pokořit rekord velké ceny. A to časem 2:23, takže její plavecký způsob je velmi, velmi kvalitní a uvidíme na její hlavní disciplíně 400 metrů polový závod, co nám předvede za čas 2:49:45 a jak vidíme, již dává polovinu bazénu druhé Tereze Horákové 2:56:01. Na třetím místě stále Kristýna Horská z Bohemky 3:00:87. Ještě připomínám, rekord velké ceny Barbora Závadová z roku 2011 4:30:75.
a blížíme se do obrátky s prsou na kraula a čeká nás poslední stovka Katinka Hosu 3:28.51. Takže zatím je to na hranici, pokud Katinka zvládne za 1:02, což si myslím, že je v jejich silách, tak se dočkáme rekordu velké ceny a uvidíme, jestli to bude po 4:30. Tereza Horáková 3:36.27, takže tato má také skvěle rozjeto. Ještě připomínám, 4:43.43 je limit na mistrovství světa. 3:59.69, stále jsme na hranici rekordu velké ceny. 4:30.75 je rekord velké ceny, takže za 1:30 vteřin, pokud bude 50 král, tak se dočkáme rekordu velké ceny. Tereza Horáková 4:09.18, takže tato má také dobře rozjeto. A blížíme se a je to 4:29.79, nový rekord velké ceny po 4:30. Výborný výkon, 4:29.79. A Tereza Horáková 4:41.19, limit na mistrovství světa. Takže jak rekord velké ceny 4:29.79, skoro o vteřinu překonán, tak limit na mistrovství světa pro Terezu Horákovou 4:41.19, třetí místo za 4:48.03 pro Kristinu Horskou. A nás čeká jako vždy slavnostní vyhlášení disciplíny na 400 metrů polový závod muží a žen.